Čus lidi, je tu dneska Fex a vítám vás u dalšího videa. Tak a teď už nebudete vědět, kde bydlím. Čus lidi, vítám vás u mého nového videa a v dnešním videu se stane něco, co už jste si přečetli z názvu. Koupil jsem si nový fotoaparát Lumix G7. Je to foťák, který jsem si vybral na základě videí z YouTube a stál mě všechny moje peníze našetřený za brigádu. Jo, byl drahej a doufám, že to taky za to bude stát. A když už jsem za to dal ty peníze, tak proč nenahrát nějaký unboxingový video, takže si užijete aspoň to otvírání toho balíčku se mnou. Důvod, proč jsem si to pořídil, je taky, že Nikon je suprovej, ale mám s ním hrozný problém. Vzadu není vyklápěcí displej, takže na vlogy je to na prd a je hrozně těžký. A já zase neumím rozbalovat balíčky. Takže tenhle je o dost lehčí. Není to zrcadlovka, je to kompakt s výměnitelným objektivem, takže což je obrovská výhoda. A už to bude. Oh, už se něco děje. Už jsme otevřeli balíček. O můj bože. O my god. Tak jo, jdeme na to. Ono to má i Wi-Fi, no. A můžete se... O můj bože, 16 megapixelů. Full HD, 4K. Ono to nahrává i ve 4K na 30 fps. Jak to bude nářez. Vyklápěcí displej. Oh my god, dotykový displej, ostřící, timelapsy, panoramata, oh my god, Wi-Fina, tohle je něco, tohle je opravdu něco neuvěřitelného, co jsem si to zase koupil. To vypadá tak hezky, ta krabice, tak elegantně. Hele, mapa, co to je? To je něco z Prahy, Václavské náměstí, servisní knížka, aha, dobrý, pustý, jo, záruka tam, takže tím pádem tam záruka určitě bude, jo, tohle jsou doklady, to vás nezajímá, a co tady máme, máme tady CDčko, to nás taky nezajímá. Přejdeme k samotnému foťáčku. Je zabalený opatrně. Co je tohle? To bude baterka tady. To je na baterku, ano. Dobíječka. Tady. Tohle se zapojí do adaptéru. Tohle je USBčko, to je malý nějaký, malý mikro USB. Tady máme adaptér Lumix. A baterka je malá, malinká. No, bude silná, koupím si jich ještě víc. Tak, teď jdeme na... Co to je? To je... Oh, to je poutko. To je nádherný. A to je foťák, takový malinký. Dámy a pánové, je to tady. Oh, můj bože, je z plastu, takže je lehkej. Tohle, co? To je strašně lehoučký, ten malý úplně, jaký jsi. Wow, děláš srandu, to je takový celý plastový, to je zajímavý pocit. Je senzor na oko úplně, vyklápěcí displej, jak se vyklápí. Kdyby ho neurval, nejde vyklopit. O, to je to, co jsem hlavně chtěl. Tyjo, ono to strašně drží úplně, wow. Ano, přesně takhle. Takhle se nahráváte a takhle se vidíte. Tohle je důvod, proč jsem si ho pořídil. A můj bože, to stálo za to všichni utratit peníze. A jdeme ještě na objektiv. Jo, to je krytka na to, když svítí slunko. A tady je samotný takový maličký objektivek. No, do prkínka, to je nářez. No, takový malej, to je krytka. Už se nemusíte bát, že budu mít roztřepený videa. Wow, to je něco. Jo, hustý.
ostření, tady je, wow, historicky. A už to cvaklo, je to tam, tak to je nářez. To je nářez. No nic lidi, jdeme zkusit, jdu to rychle nabít a zkusíme nějaký záběry, první pocity. Jdem na to. Takže zatím. Čus lidi, je tu Neskafex a vítejte u mého ukázkového videa z nového foťáku a konečně mám výklopný LCD display. Celou dobu jsem ho chtěl, tady se teď dívám, to je paráda. Prostě konečně vidím ten záběr, jestli tam všechno a tak dále. Zoom. Ukaž. Jo. Zoom funguje taky, všechno funguje, je to parádní. Jsem strašně překvapený, tenhle foťák je strašně složitý. Má tam úplně složitý funkce a já nevím, jestli si na to zvyknu, doufám, že časem jo. A to je všechno. A pak udělám třeba ještě speciální testovací video nebo porovnávací tady s Nikonem, který je tady, tam leží teďka na posteli. Takže tak, a to je teda všechno. Mějte se nejlíp a hoďte like, odběr pro více videí a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se nejlíp lidi a čus, Neskafex.